večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Asi jste sledovali stejně jako já s určitou nudou, protože to je každoroční taková slavnost, jak ty poslanci rozdělují ty peníze do těch svých obvodů a okrsků. A protože oni, když tam tyhle prachy neseženou, tak už je tam nikdo nikdy nezvolí. Teda aspoň jim to určitě v obci nebo ve vesnici nebo v městečku říkají. Franto nebude fotbalový hřiště, tak už nic. Ale tak já jsem se na to tak jenom zběžně podíval a to je pozoruhodný v jednom, že oni než tyhle ty peníze vůbec můžou rozdělovat, což je samozřejmě nehoráznost, tak oni musí získat a získají je tak, že chvíli předtím dělají, že jako teda budou šetřit v tom rozpočtu. Takže oni snížejí třeba položky rozpočtu, tak, aby vznikly takzvané rezervy, nebo aby se tolik neutrácelo, a srazili třeba pohřebný letos. Jsou to vyhozený prachy, že jo. A to pohřebný a tyhle ty věci srazejí, tím vytvoří rezervu a tu pak takhle pěkně rozeberou na ty svoje trafiky. A v těch trafikách je zase další unikátní věc, to mě úplně přivedlo k úžasu, že jedna z dotací je na nový informační systém buď pražský nebo český golfový federace. Já myslím, že golf dotovaný státem máme jenom my. Pojďme se podívat, co nám přines tento týden. Jo, ještě bych vám rád ukázal tuhle českou vidličku, to je výborná věc. Jednak se to dá používat jako standard, ale když se udělá takhle, tak můžete jíst velmi komfortně ze sousedova talíře. Čili doporučuji pořád sebou ideální věc. Tak, a teď se podíváme na zprávy. Prosím vás, tak v Austrálii zázračně obživla na kost zmrzlá rosnička. To je zpráva, co? A co mě ještě na tom zaujalo, že se prý úplně zotavila a začala zase dýchat, napsali australské noviny. To musel být nervák s rosničkou. Čína zakázala striptýz na pohřbech. Tady vidíte, jak je totalita někdy hnusná. Tohle nebudu. Šimpanz se odnaučil kouřit, ale začal pít. Z bláta do louže. A ještě ke všemu šimpanz. Tak, to by bylo všechno. Moc hezký. Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych přivítal našeho prvního hosta, kterým je pan Pavel Ploc. Pavel Ploc, velká postava českého létání na lyžích a skoků na lyžích. Jak bych to měl říct právě, skoků a létání, ne? Nebo za vás to tak bylo? Skákalo se a pak se začalo lítat? Někdo skákal, někdo lítal. Bylo období. Taky bylo období, kdy psali v novinách, že mezi tím, co ostatní létali, naši jenom skákali. Taky to tak bylo. No, tam byste nepatřil, vy jste přece... A taky někdy. Taky no ne, ale ono tam bylo období, že se nejdřív skákalo a pak teprve se jako začalo lítat, ne? Nebo jak to bylo? No, tak mamutí mozky už jsou dlouho, ale oni se postupně zvětšují, jo. No, ale ty mamutí, tam se začalo jako lítat, že už to není skok, ale že se jako opravdu letí. Dřív říkali lety na lyžích, skákali třeba za dašky 160 metrů a říkalo se tomu lety, že jo? Dneska skáčou 240 už a si to je rekord je 239 a... A jsou to lety taky? A těch 160 tomu už říkají skoky dneska. 160 se staly skoky. A oni se to takhle bude prodlužovat, hele, tak ono nebude kde skákat za chvíli. No, tak... Teda lítat, že jo? Nebo obloha bude plná lyžařů, to bude divný. Je tam rezerva. Co je, oni jsou asi lety na lyžích, člověče. A nebo co je, bude zima, lyžaři se stavují do lyžních krajů. Ale měli bychom říct, tak vy jste byl stříbrný a bronzový na olympiádě, že jo? V kterém to bylo roce? 84 Sarajevo. Bronzový. A pak? 88 Calgary stříbrný. Calgary stříbrný. No. A ono nebo co, odrazit se jako na poslední chvíli, nebo? No, když ten odraz chce to dělat co nejrychleji, a dá do něj co nejvíc síly a dynamiky, spojený všechno s tou technikou, tak to musíte udělat na co nejkratší dráze, takže tak ty 3 metry před tou hranou to odrazuje s tou. Já kdybych se tam dostal někdy, rozumíte, tak abych nebyl jako úplně... Já vám půjdu mámnou, jestli si chcete skočit. No já nevím, jestli se budu mít čas rozlížet, ale abych věděl ten základ, co s tím. A ono za vás se skákalo jinak, že jo, než se skáče klasicky. Dneska? Za vás klasicky. A dneska oni mají takhle do Včka, nebo no, mě to říká? Připadalo jako nepřirozený, no bych chlapu stahoval nohy, tak no, jsem... No, divný, že jo. Tak jsem jako... Už jsem tak se on se tak jako provětrává vlastně, že jo.
Ale no. Na druhou stranu mě to taky zase přišlo divný, já jsem si myslel, že když má ty ryže u sebe, že to má nějakou plošku. Než to, když to dá takhle, takže mu tam fučí no, všude. To je logický, oni vlastně teď, to je takový princip rogalásy, bych řekl. Jo, ono je jo, vlastně... Větší plocha, větší nosná plocha, oni víc platí. Jo, a oni mají taky kombinézy dobrý, že jo? My jsme taky měli, ale oni mají dneska úplně jiný. Tak... No, ale vy už jste to měl dobrý. Já vám teď ukážu, co bylo třeba za do pana Rašky, když jste šel no, na Mustek, jo? To byli největší si... frajeři ve Šponovkách bez helmy. No, to si tady podíváme. To jsem si na něj hrál, tak podívejte. To je doba, co? My jsme taky chodili pěšky, ale... No nechápete to, že on musel nahoru jít, protože já bych vyšel nahoru a to bych považoval za ten sportovní výkon. No ne, teď se podívejte, kam ty schody vedou, ale... A to i 15krát denně, že jo? Ježiš, tak tohle není spot pro mě, podívejte, kam to vede. A to je ještě malej Mustek, tohle. No ne, tak to vyšel jednou za den a druhý den skočil, ne, nebo jak to... No tenkrát my jsme třeba, jsme chodili pěšky, tak jsme... Vyšli třikrát dopoledne, dvakrát odpoledne. No ne, ale tak to jako vyšel několikrát za den tohle. No my jsme taky chodili pěšky, vám to říkám. Tuhle štreku? No na Mustek jsme chodili pěšky. No. Až pak ke konci mý kariéry už začaly být lanovky a ty keramické stopy, ale jinak jako... Takže vyšel, on to byl takhle... dobrý trénink, to jste vlastně trénoval, ani jste nevěděl, že trénuje. No to stačilo chodit nahoru a skákat. To se do deníku nezapisovalo tohleto, ale vlastně jste trénoval. No dobře, ale tak jak dlouho se to šlo nahoru tohle? Třeba. Tak záleží na jaký Mustek, že když to byl menší. No viděl jste tenhle ten? No tak tady tak těch 15 minut, když se moc neloudal, že jo. Některý stoukání pod věžiště kouřej, takže to trvá díl, pak se jo, tak, že to tribuně. Pak jde, jo. Aha, a teďko možná čtvrt hodiny tohle. Čtvrt hodiny, tam se musí vydejchat trošku, že jo, protože zakyselený no, pak nohy, je za minutu dole, ani ne. Jak dlouho se letí, to dřív, že jo. Tak na tom mamutu. To ani... může být někdy pocit, skákal jsem vůbec? Že ani nevím, jestli byl nahoře, ne? No tak to se taky stane, když upadnete, tak ty to třeba vůbec nepamatuje ten skok, jo? Ale pády byste měl taky velkolepý, že jo? No, měl jsem, no. Co ale si pamatuju? To bylo v 85. Všichni my tady máme nějaký pády, abychom se podívali, jo. Který z nich je váš. Možná oba. No to je on, no. To je on, že jo? Se lítalo ještě 12 metrů vysoko. Podívejte tady a pozor a teď to začne, že jo? Já jsem měl štěstí, že jsem měl padat. Tohle riziko s sebou nesou skoky. Sport s velkým S. To vám proběhne životopis v hlavě během vteřiny. A my tady máme ještě jeden, já nevím, jestli to je jiný pád. Ale tohle je teda samo o sobě. No horší byl, jsem si vyrazil dech. Že jo. Tady. No. Já si to dělám legraci teď. A počkejte, co je tohle, znáte tohle? To je na tom samým Musku v Harachově, to je film Mikkonen. Ten Mikkonen, ne Mikkonen, Mikkonen. Ale ten byl, na to, že každý jiný sport má... po tomhle strašném pádě byl večer už na diskotéce. No možná nevěděl, že tam je na té diskotéce. To měl zadarmo tu opici, pojďte, pojďte si. Já vím, já tam přímo stál jako klučík ještě. Vypad mi párek z pusy, když jsem to viděl. Když udělá spokojenou velkou chybu, tak může skončit taky. No to je ještě strašnější. A tenkrát na ty lety chodilo, jestli jste si všim 80 tisíc diváků, protože je to přitahovalo, že? Tohle. No jasně. Tohle vždycky jako strašně táhne. Ve Formule 1, když se nevybourá nikdo, tak to taky jen. Tohle vždycky strašně táhne. A on potom tam byl večer na diskotéce. Měl prej zlomený zápěstí. Já jsem tam tenkrát nebyl, mě bylo 15. Aha. Je tam ještě naše. Ale to jste se hodně naučil pěkně, pak bylo vidět. No a ten váš pád, ale vy jste si vyrazil dech a stalo se vám něco? No, jako ještě? Vezli mě sanitková, nechtěl, že jo. Nechtěl. Tenkrát 12-3 to drncalo, jak jsem měl naražený celý tělo a bolelo, no. No tak 12-3 byla taková dodělávačka. Já jsem si večer dal. Ale já ještě potkávám. Aby dneska se lidi netrápili. Já si vím, že to je ještě to... dneska, když ještě nějakého chudáka v tom vezou. Jsou romantici mezi náma pořád, no. Co s tím chtějí se projet, nebo tak. Ale teďko je zajímavý, že vy jste taky vstoupil do politiky, že jste vlastně zvolený poslanec za sociální demokraty a s váma byla ta slavná aféra, povolební, s tím úplatkem. Zrovna jsem koukal, že teďko čerstvě obžalovali toho pána nebo co. Co vám nabízel prachy? Asi 5 milionů nebo kolik, že jo? No jo, 5. 5 milionů. A co to je? To je docela dobrý peníze, ne? Zkoušeli to, no. No ale tak co jste dělal, že jste to jako nevzal, nebo co? Já nevím, no. Já si myslím, že pitomec je ten, kdo to nabízí a ještě větší by byl ten, co to veme, že? No dobře, ale 5 milionů a... No tak... Slušný volební období, ne? Já jsem nechtěl být ten přeběhlík a ještě ke všemu první, že jo? No ne, tak oni se tvářili, že jste možná zešílel taky trošku, že jo, jsem koukal, no, tak to jsem, to mě trošku mrzelo, ale já, když máte čistý svědomí, tak těch názorů na to bylo hodně, že jo? No, to se kolem toho namluvilo nesmyslů a všelijakých bludů a napsalo, protože něco řeknete, ano. Novináři a pak to je úplně jinak, kdo jde v těch novinách. To já jsem třeba poskytoval rozhovor, já jsem zvyklý z toho sportu komunikovat s novináři, tady jsou trošku jiný v té politice, ty novináři, to jsem hnedka poznal. Jo. Malinko, no. No a pak jsem se dočetl novinách, že to napsali trošku jinak, že jo. A hlavní,
co mě udivovalo, že po sepsání protokolu za půl hodiny už mě volali novináři, a přitom to bylo přísně tajný, já jsem se zařekl, že o tom nikde mluvit nebudu. To mě zaujalo taky, že já jsem obědval v restauraci, mě spadla ta vidlička, ten číšník myslel, neměl jsem tu co. Tuhle českou jsem neměl, jo. Ještě bohu. No ne, ale to mě zaujalo, vy jste byl. A já začal choktat, když mě volali. A už to věděli, že u výslechu za půl hodinky si obědvám v restauraci a to on sedí asi v místnosti vedle. Telefon, já myslím, že manželka nebo něco, jo, a prostě koukám neznámý čísla, jak to zvednu, že jo, a už to na mě chrlili. No to tak je, nevěřil, já myslím, že ty novináři sedí v místnosti vedle. Já jsem, a on to se píše, ale mu to dá rovno. Ale víte co, než abych to zatlul, jsem byl z toho tak vykulenej, že no. Si mu říkám, a jak to víte? No tím jste to přiznal. Tím jsem... No a tak to bylo špatně, myslíte? Ne, když to věděli, tak. No špatně to bylo proto, protože to zmařilo to vyšetřování vlastně. No tak to už by vám řekla policie, co na tom bylo. Ale to, ono se to nedá nikdy přikládat jako chyba novináře, po jeho povinnosti je zjišťovat, to jsou co profici, to... Ale chyba policajta, protože ten policajt no. To nemá co ztratit. Nebo... Ale není to případ jenom můj, že jo? No to já vím, že ne, my už se dostáváme pomalu do přímého přenosu. No mě to tak někoho vyslýchá to... a za minutu už se dozvídáme, co řek a pak a tak dále. Je to teda samozřejmě pro mnoho případů katastrofa, protože se nedá nic vyšetřit, že jo? No ale vy teda na tom trváte, jsem koukal, on bude soud, že jo? Protože... No, tak já si na tom trvám, mně se to stalo, já už jsem měl mandát tenkrát a... Aha. Jako, nevím, já bych se zachoval znovu stejně, já přeci si tohle nemůžu nechat. No tak on za váma už teďko nikdo nepůjde, ale, no, to jako, ale když jste jednou nevzal, tak nahrál, se... nebo co, že jo, nakonec pak bylo vidět, z jakých kruhů vytrvané, takže... Ale vy jste neperspektivní, pokud jde o ty prachy, se ukázalo, a z jakých kruhů vytrvané? No to si mohli lidi přečíst novinách. To jsem četl taky, no, že to byl takže, nějaký... To jsem se dozvěděl až později. Tak... Jo, ale on to byl váš jistý spolužák. Takže jsem byl rád, že ta ochranka asi byla na místě. A to... No my jsme se znali Sučňáku. Sučňáku, no. On tenkrát dělal kulturistiku, jo. Ale já jsem tam moc nechodil. Já jsem byl většině na soustředění, kde byl za školou, takže trošku jako... Byl mi... Mě se mě připomněl při tom telefonu, já jsem vůbec nevěděl, koho jde. Navíc jsem ho nepoznal, protože na tom Sučňáku měl dlouhý vlasy kudrnatý a teď byl holohlavý. Měl kratší jako ještě. Ještě, no. Manželka, když mu odevřela, jak se lekla. No, ale on vám nabízel peníze za to, že přestoupíte k zeleným, ne? Nebo co? Zeleným, no. Ale no. Tak já zase nejsem tak naivní. Pan Brusík mi sice říkal, že jsem jejich stranu poškodil, ale jsem se mu omluvil, jsem říkal, jak jsem nakoupil, jak jsem prodával. Já si myslím, že to... Možná se zelenýma nemůžou, tak oni nemůžou za nic, že jo? To taky pravda. To tak. No ne, ale teďko teda se čeká na soud a toho. No a co vám říkali takový ty kolegové? Poslanci. No tak, někdo si to dělal legraci, někdo říkal, no ty se umí zviditelně hnedka stoupit. Jo, ono se tam. Já říkám, no to jste měl opravdu zapotřebí se zviditelnit. To zase může říct jenom, nevím kdo, že napadne tohleto. Na co tomu říkáte teď, když jste z toho sportu a co jste dělal mezi tím? Mezi tím já jsem dělal trenéra, to bylo v období Nagána, když byly olympijské hry v Nagánu. No já jsem ten nároďák trénoval 96 až 98. No, pak kluci trošku začali špekulovat, že by se mělo jinak trénovat a méně trénovat hlavně, tak jsem... A tak když manželka předjela jednoho reprezentanta na běžkách a přitom manželka nikdy nesportovala, tak jsem jak předjela? Tak jsem říkal, tuhle pudinkovou generaci nemůžu trénovat. Prostě. Jak předjela nebo co? No předjela na běžkách. Jako nějakýho vrcholového sportovce. Nějakýho tohle vrcholového sportovce. No. Jako on jela na nákup a on byl v tréninku. No, on jel, ne, my jsme jeli pohřebené, Krkonoší, no. On jel a když vylez na ten kopec, tak říkal, mě bolejí tak ruce. Tak to je moje generace. No a on je, nevím, asi on je mladší jak já, 15 let, tak jo. Tak to vás nebavilo trénovat. No a pak, když jste se rozhodl, že půjdete do politiky? V těch 90. letech se na ten sport zapomínalo, a naopak se říkalo, že sport není komerčně, že by si na sebe měl vydělávat sám. To mě trošku mrzelo. Kromě protože... golfu ovšem. To je sport pro chudý. Jak si mají děti vydělávat sami, jo? Jako a všichni rodiče nemají. Těch talentů nám chodí spousta, třeba jsou z chudých rodin a prostě ty děti třeba nesportují, že rodiče mu nemůžou koupit tu výbavu, že jo? No. Jakýmkoliv sportu. Takže jsem si říkal, ten systém, co jsme měli, co nám záviděl tenkrát i Západ, sportovní gymnázia, sportovní střediska, mládeže, tak se to začalo rušit, tak pak se to za sociální demokracie začalo malinko vylepšovat, začali se dodávat peníze a bude to trvat asi dlouho. No co říkáte dneska, když už tam jste ve sněmovně po té politice a trénování, tak jaký to je tam? Překvapilo mě docela, jako to prostředí tam je příjemný. Myslel jsem, že tam bude nějaký nervák a já tam jsem víc v pohodě, než na tom můstku třeba při tréninku. Ono je tam mrznete, taková pohoda, že nikdo nechce ven. Tam mrznete. Tady si, my si vemem přestávku, nebo jo, to je dva pravda, strana, půl hodinky pauza, že jo. Jo, pauzička, že rádi. Takže akorát jediný, co teda, že
že méně sportujete. Tam jsem málo, no. Nejezdím tam vejtahem nikde teda, abych aspoň trošku nějaký pohyb měla. A to se odnaučíte časem. A začal jsem pít hodně kafe a tu cigaretku taky. No to dostanete pak takový poslanecký výraz, no, celkově. Někdy mám takovej, no. Takový kompletní poslanecký výraz. Ale jinak, co mě překvapilo, tak ty lidi, já jsem z toho měl hrůzu, myslel jsem, že to byl takový bobři tam nějaký mrzutý. No proč by byli mrzutý, ale... To je trošku divadlo pro lidi, jo. Tam si nadávají za tím mikrofonem, komunista, ODS, si nadávají. A pak je potkáte v bufetu, že jo. Co tam pijete? No... Nejradši jako. No tak jak do? No nevím, myslím, kolu ne, a kolu minerálku, ne. Vy nepijete alkohol, ne? Já už jsem z toho jako... A což rádilku, dobrý, ne? Já už jsem si to odbil právě. No, je to tam taková čtvrtá cenová skupina. Cenová. Ale jako žrádelní kvalita. Fernet, co vím, když tam platil kolega, jak stojí 13 korun. 13 korun. Nebo něco méně než u mě v restauraci. No, jo. Vy máte restauraci? No, s manželkou. S manželkou. To jste neřekl právě. Já to neumím. No tak vy to umíte podobnat. Já když šel dělat číšníka jednou, to měl, jak to dopadlo. Že? Jo, co jste provedl? No to právě to jsem tenkrát ještě si dal rád ten trošku toho vína a takhle. Jo. Manželku bolely záda, nebylo moc lidí, tak já jsem se jí nabídl, že ji vystřídám, no a porušil jsem nějaký pravidla, že. První pravidlo bylo, že jsem vypil pár těch stříčků a pak jsem ztratil portmonku, že. Ale vy si tady se mnou hrajete na sportovce furt a pak je vidět. A najednou manželka stříčky, hele, něco prkeníčky. Tušila, tak se doběhla s těma zádama, chudá holka, a teď mě viděla, první co říkala. Ty jsi ožralý. Já říkám, ne, nejsem. Ne, měl... Co, brneš, já jsem plný reálku, to, co jste mi říkal. Dej mi tu šrajtofli a my svocať. To už jsem nestíhal, už tam bylo asi 15 lidí a už jsem v tom byl zmatený. Jo, byste nevěděl, který jste obsloužil, no, a který nebo máte. To, ještě navíc tam byl nějaký kamarád, ten furt na mě mluvil, takže už to bylo úplně. No ne, ale tak vy to můžete výborně posoudit, tu vaši hospůdku s touhle hospůdkou tam. No tam jich je víc. Kde? Padláče? No, mě je víc. No, já jsem ještě v ní všech nebyl. Tam, jo, tam jsou dokonce takový, že byl jsem tam třikrát a vždycky zabloudím. To jsou tak zašitý, tak tam už... Čili vy zatím jenom lítáte po hospodách? No já bych to... A objevujete, kde všude jsou? A který jste zatím objevil? No, já jsem říkal, teď nepiju, takže... Ne, ale stačí stručně popsat, všechno to jako hospoda? No, oni mají různý názvy, třeba dolní... Dolní, horní, aha, prostřední. No, a tam to jde spektrem, tam... Jak se politika netáhá, si myslím. No to věřím. No. Ona to je jako závodka, dělník má taky ve fabrice levnější oběd, jo. No když má práci ve fabrice. On by neměl pít, že jo. No, on má jiný, by taky správně on má jiný výkon a jiný dohled nad sebou, no. Ale. To tady by se pracoval ve fabrice, aby půlka lehla popele. A vyčerpá. Ale ona to je dřina, jako celý den hlasovat, dávat pozor, být ve střehu. Byste celý den ve střehu? No, kolikrát, jo? Jako, že sedíte a jste celý ve střehu, jo. Ve hlasování, jo. Aby jste to neprošvih, jako to poznáte, mají ruce nahoře, nebo mačkaj, ne? Tak kolikrát už jsem běžel, když to otrouběj. A teď vy můžete říct tomu Jardovi vedle, i to mačkej, dopoledne tohle a odpoledne tohle. Ne. To se prej nesmí. No nesmí, kdo to zjistí. To vás někdo uvidí. Co uvidí, no budu to tam mastit, nebo to za mě někdo bude mačkat, ne? Necháte mu tu kartu. Já jsem se kým, že jsme se mohli domluvit v té řadě. A no, za tu řadu by to jeden. Po hodince bychom se střídali. A nebo tam vzít nějaký kluky puberťáky, ať to mačkají za vás a vy jste mohli dělat v té vinárně politiku někde. No jo. Pavel Ploc! Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou pan Martin Klásek a Hurvínek! Dobrý večer, já teda byste si nemyslel, že jste jediný, kdo má gloutku. Já mám taky kluka. Ale on je dneska takový nemluvný, on je utáhaný jako kůň, ale pane Klásku, co je? Jsou to... Honziku! Honziku! No, on se tam rozespal a... No, tak, dade. Ale já jsem se chtěl zeptat, pane Klásku, od kdy vy vlastně... Vy mluvíte i vodíte, Hurvínka? Tak, jak si to vyžaduje ta daná situace... No, mě to všechno hrozně těžký ho vodit i mluvit, nebo... No, bylo tak, to tak vždycky?
bylo to tak v podstatě vždycky. Josef Skupa vlastně s tím začal, ten si vodil z Pejbla teda. Ten si vodil z Pejbla? Paní Skupová vodila Hurvínka. A mluvil? A Skupa mluvil oba, samozřejmě oba. Ano. My tomu říkáme rozdělená interpretace. Jo? Když jeden vodí, druhý mluví. A toho z Pejbla si vodil vlastně v interpretaci, jak si přijme, že jo, samozřejmě, když... No a po panu Skupovi to byl pan Kirchner? To byl pan Kirchner, ten je vlastně mluvil od roku 51. Od roku 51 a vodil? Taky si vodil z Pejbla. Dokonce tady vidíte Hurvínka, který je vlastně největší z těch našich Hurvínků. No to je pěkně velký, no to je macan. To je macek, no. Tak ten je právě proto Forbínový vedení, jak jste teď před chvilkou viděli. A to ano. Vlastně začal pan Kirchner, který vytáhl z Pejbla s Hurvínkem na Forbínu. Aha. A vlastně tam začal s těmi klasickými promluvami, s těmi dialogy v hrách pro dospělé. Jo, jo, jo. Honzík je nemluvnej zatím. Honzík, možná i spinka, ne? On spí jak dudek, no. A víte, proč má takový nosík? To netuším. Aby měli děti, co dumla. No, ale tady navíc Hurvínek má ještě tu zvláštnost, že on má i pohyblivý oči, že? No, má i pohyblivý oči. Čili ono je o to těch nití víc. Víc, no. Takže to musí být strašná honička i na ty ruce. Tak tenhle Hurvínek má zrovna, ten má 13 nití. Tenhle má 13. Tenhle má 13. Čili vy si řeknete, podej mi 13 niťáka. Toto ne, ale to je tak standardní, bych řekl. To je standardní. Ale ještě máme jedno, který má 15. Kolik já mám. Jo, ten jich má 15. Kolik já mám? No vy jich máte 8 nebo tak nějak. Počkejte, no já mám 9, no to je dobrý. Já mám 9. To je dobrý, na to, že se nehejbe. Nazdar Jendo, no. Tak on už se trošku probral. Víď? No. Ještě ne. Ale jde vám to docela, jo? Jo, vy se mnou mluvíte jako z blbe. Ale... Tenhle má 13 nití a pak jsou nějaký, který mají míň nití. Může mít i míň, že jo, protože on má spoustu pomocných. A co Spejbl, který se vodí? Tak Hurvínek asi těžší, ne? No, tak na tu pohyblovou škálu je Hurvínek složitější. Spejbl nekroutí očima, ne? Spejbl nekroutí očima, no. Ale zase pohybuje ramenama třeba, což zase Hurvínek nedělá, on dělá takový ty... Jo, to je pravda, Spejbl dělá tohle. Takže ten má nití míň a vlastně, když hrajeme na té Forbíně zrovna nějaký dialog, tak ten Hurvínek dělá tu akci, ten Spejbl víceméně stojí, otáčí se po něm a tak. A to je i výhoda pro to, když se to hraje v té spojené interpretaci, že to člověk v tom vodění nemá tak náročný. A hrajete i pro dospělý? No, hrajeme pro dospělý, no. Hrajeme. A to jsou jako trošku i sprosťárničky. Ne, tak to skutečně ne. No tak oni jsou tam vůbec takový teorie v rámci Hurvínka, Spejbla a Máničky, koho on je dítě vlastně, s kým ho Spejbl má, že jo? No, s kým ho Spejbl má, to je vlastně velký tajemství. On to čili on je nemanželský, že jo, Hurvá. V podstatě by se dalo říct, no. To taky tomu Spejblovi bylo 6 let, že jo, když se mu narodil. No, Spejblovi. Spejblovi. No, když se Hurvínek narodil, tak to je, to je celý divný. No. A ono i to jméno má takový teorie, to Hurvínek, že to mohlo být jak jinak. No, tak jinak, no. Víte jak. Stačí malinká záměnička. Malinká, no, místo HK, hele. Ano, a už je to. No, a takovýhle, čili ono to jeho, ten jeho jako rodokmen, žádná sláva není teda. No, ale Mánička? Mánička to už je taky taková starší holčička. Taky starší holčička. No, a tu mluví kdo? No Helenka Štáchová. Paní Štáchová pořád. Helenka Štáchová. No oni měli teďko procesy, ale že jo, Hurvínek i Spejbl. No, byly ty soudy, koho vlastně jsou? Ty soudy stále probíhají, takže ještě to nemáme úplně vyřešené. Jo, ještě to není vyřešené. Teď se mi stalo to, že se mu zakroutil špatně očima. Tak. Jste mu nezatlačil oko? Ne, nezatlačil. To my nemáme na tomhle vůbec. Takže s těma soudama je to trošku taková nepříjemná záležitost a pořád to ještě, to je roztomilý, no. A vy se k tomu chováte hezky. Já k němu mám spíš takový mateřský vztah, než jako... Že ho máte u toho ňadra. Než jako loutkář. Já ho kojím mi krákem. No. Ale, tak jak to vypadá, no tak ty soudy ty proběhly, ale oni jsou furt nějaký odvolání. Ještě mají nějaký dovolání, no. Tak jo, no a zůstane to pro ty děti, ten Spejbl a Hurvínek? No pokud to zůstane v našich rukách, tak doufám, že jo. Doufáte, že jo. No a vy taky učíte někoho mluvit jako Hurvínka? No, nebo... Zatím ne tedy, ale máme několik, se nám hlásí několik mladých chlapců, několik adeptů. A co když máte třeba kašel, rýmu nebo něco? Tak buď se nehraje. Tak se nehraje. Ale... Já Hurvajs nemocnej, se řekne, to je dobrý. Ne. Není to tak dramatický. My všechna představení, která hrajeme, i nahráváme. Aha. To určitě repríze. Pokud to jde, pokud je to iluzivní představení, kdy to je možný, tak prostě můžeme pustit playback.
Aha. A v podstatě nikdo to nepozná, protože nahráváme takovou 30. 40. reprízu uh-huh. a v tom dětském repertoáru to celkem není tak, ty reakce nejsou tak rozliční, ty děti víceméně reagují na stejných místech. On je vlastně, Hurbínek je velká hvězda ve svém oboru, vlastně mezinárodní hvězda, se dá to by se dalo říct. A dokonce je i jako hvězda na obloze, víte to? On je i na obloze, tam jsou dvě hvězdy, Spejbl a Hurbínek, že jo? Ano, ano. No, to ten nemá nic, Honzík. Honzíku, nebo něco ti vyběháme. Ale to třeba Ferda Mravenec, ten prý skončil v Německu. No, to je právě to nebezpečí, že kdyby se stalo to, že bychom jaksi ten proces, že by nedopadl, tak by se mohlo stát i tohle, že jo? A jak se může stát, že Ferda Mravenec je v Německu? Protože dědicové asi prodali tu ochranou známku. No, co s tím Němci právě... s Ferdou budou dělat? Jako bude mluvit německy, jo? No ale on vlastně Hurbínek taky mluví německy, takže by akorát přestal mluvit česky, ano, že jo? Ano, ano. No, tak on je to vlastně docela nervák. Tam, kde vlastně je to nervák, je to velký nervák, nemáme z toho radost, protože si neumíme představit, že by nám třeba ředitel sociálního ústavu začal mluvit do naší práce. Oni se s váma soudějí, že jo? Ředitel, ten sociální ústav s tím, že oni zdědili ty práva. Práva po Josefu Skupovi. Práva po Josefu Skupovi. A ten spor byl, jestli Josef Skupa měl právo. Právo na obě figurky. Na obě figurky. A ono tomu tak není. On nebyl jejich autorem. Nebyl jejich autorem. Já se v tom... Což jsme museli, my ten mýtus vlastně, který byl takto, že si lidé mysleli, že Josef Skupa je vlastně vymyslel a přivedl na svět, tak bohužel se to muselo rozvrátit, protože máme písemnosti, originály od Skupy, kde se i k tomu přiznává, kde děkuje Gustavu Noskovi za to, že mu přinesl Hurbínka, to bylo pro něj překvapení. To byl dárek vlastně. To byl dárek. Se Spejblem to bylo tak, že pan Skupa nakreslil na jakýsi náčrtek na kus papíru, dal to Karlu Noskovi, což byl strýc Gustava Noska. Ten mu za rok vlastně přinesl tu loutku, ale vlastně jinou, tvrdí se, že jinou, než byla ta původní, protože říkal Skupa, takhle ona nemůže vypadat, budou se toho děti bát. Jo? Aha. Takže mu přines v podstatě jako trošku jinou podobu. A ta jména, na to vydal vlastně diplom Karlu Kovalu Šlajsovi, což byl plzeňský novinář, že mu děkuje, že mu uděluje čestné uznání za to, že pro něho vymysleli jména Spejbla a Hurbínka. No a teď, když jste tady, tak to by byla škoda. Zkuste, že by Hurbínek řekl něco Honzíkovi, třeba, že by ho rozmluvil malinko. Dobře, no. Nebo něco. Schválně. Honzíku, proč jsi takový smutnej? Jsi asi špatně navázanej, viď? Ne, já jsem dobře navázanej, ty. No, ale vypadáš, že nejsi odvázanej, hochu. To ty nemůžeš vědět, ty chytráku. Myslíš, ono totiž moc záleží na tom, kdo tě vede, víš, hochu. Jo. Ty jsi nějaký neumětel nebo profi, který tomu rozumí, víš? Jo, takhle, aha. Já myslím, že končíš, Urvajs, víš o to? Tvoje časy, chlapče. Uvidíme, uvidíme. Skončili, to si píš. Budeš ještě vzpomínat, jo, dokud nebyl Honzik, to jsem tady mohl machrovat. Nazdár. Neprskej na mě příště. Martin Klásek a Hurbínek. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jen prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest, radujme se. Z rodu královského nám narodil se. Života čistého, z rodu královského nám narodil se. Kolej a šolo, jest mi koupen,
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Regína Holásková. Regína Holásková, pokud se nepamatujete, tak je to Regína z Vyvolených vlastně, že jo? Vy jste přišla tak úplně celá po Mikulášsku a po Santa Klausovsku, anebo jste Děda Mráz? No, tak spíš Jánošík, no, teďka Jánošík. No a tak Regíno, vy jste byla velká postava Vyvolených, no. Že jo, taková provokativní, některý lidi jste dráždila, některý jste byla sympatická. No a co děláte dneska? Pardon, vy tady máte pejska, že jo? Jo, to je Ginger, představuju. Já jsem ho teď objevil. No a co děláte dneska? No, tak prvně všichni doporučovali, ať maluju, promiňte. Tak jsem malovala, pak jsem vystavovala, ano. Pak abych měla soukromí, tak jsem se přestěhovala, takže teď mám za sebou akci Kulový blesk. A... Jako abyste měla soukromí jako pokoj od lidí, nebo co? No tak jako, prostě abych měla lepší výhled na ohňostroje, na vodu, prostě, aha. Tak když už zůstávám v Česku, tak už mě to bylo malý. Už se mi tam ti milenci nevlezli, tak jsem jim pořídila větší. Aha. A... už se vám tam milenci nevlezli, jste říkala? No. Chce to být postýlek. Chce to víc postýlek. Čili vy žijete pořád takový byle vlastně. No, tak je to takovým spíš... kolektivním. Já tomu říkám srub, protože to je celý dřevěný. No, ale myslím, ale... takový kolektivní pojetí života si pěstujete pořád. Určitě, akorát ten výhled není jenom nahoru, no. Jenom nahoru. A čili to vám vlastně zůstalo, že jste si tam trošku zvykla na takový život v kolektivu? Tak to každopádně, akorát jo. Teďka budu mít pěkně bazén pod balkonem, abych ráno jenom uák, všichni pracujou, skočila tam a... Začala hezký den, no. Jo. A na ten bazén, jak jste říkala? Jo, teďka mají plně krutou vanu s bublinkama, ne, nafukovací. Máte krutou vanu? Vyhřívací, no, tu teprve koupím, ale... To koupíte. Aha, no a na to si vyděláte na vanu těma obrázkama? A tak jsem musela prodat všechny svoje restituce a tak dále. Restituce, no. Aha. Co jste prodávala všechno? Naštěstí jenom jeden byt, tak je to dobrý. Restituce tak už promrhali. Tak to se restituovala. Cože? Až jsi byl dva roky starý ten byt, tak se to moc restituovala. Ne, já jsem nahoru 5 let, jsem ho vlastnila. Pět let jste vlastně. Od té doby to naštěstí jde nahoru, než dorovnáme EU, že jo. No ale vy jste přece dřív tančila, to už neděláte? No právě teď se k tomu vracím, ne? Už teď tak trénuju, jak se nás chodí v těch odpadcích a tak, takže... A vy jste kdysi tančila taky Brně? No, kdysi dávno, no. No, vy jste vlastně nikdy netančila než Brně, ne? Ne, tak bylo tam, no, tak balet byl v Brně a pak už po světě to bylo Slovinsko, Mexiko, Norsko, Japonsko, Itálie, Německo, no, stačí, Slovensko. A celý svět. A právě jsme byli jakože v Mexiku v největším městě, v Japonsku v nejdražším městě, tak říkám, tak teď budeme dělat v tom nejkrásnějším, ne? Co s těma penězma? Co? No, já jsem se narodila pozdě, už byli rozebraný, takže teďka ke mně každý musí dát, ne? Ne, to je sranda mé kamošky, to nic, tak s penězma. Ne, ale myslím, to živobytí. Jako na dítě? Tak. Ne na dítě, na sebe. Tak na mě teďka budou vydělávat už jiní, ne? A kdo? Tak jako... To se najde někdo? Tak třeba, nevím, no jasně. A kdo? Tak investoři a tak dále, že jo? Co investoři? Co neví, co s penězma, tak přijdou, hej, potřebujeme trošku. A jakože by investovali do tebe? No. Se ti nestalo co? Proč bych takhle vyhazoval prachy? Na nic, já se omluvám. No investor investuje, že? To zapomněla víc. Přece si nekoupím Santa Clausa, takový, no. Jsem zadarmo. A ty myslíš, že přijde? Zadarmo? Jo, pro celebrity jenom. Jo, ty jsi pro celebrity zadarmo? To si zase moc nevyděláš, ale. Ono jich naštěstí moc není, ne? Ono jich naštěstí moc není. No dobře, co to živobytí? Tak to jsme nevyřešili. Jo, takhle, no tak ježíš, má taky toho spousta, tak obrazí, že jo? Obrazí, no, tak... no počkej, za kolik prodáš obraz? Za kolik prodáš obraz? No tak zatím maximálně bylo za 30, ale to mi nevadí, ale jinak jako samozřejmě baví a můžu jít klidně do Francie, do Itálie, do Mexika, to, na, to na Miami. Kam chtěj, to. Fakt, kam je takže... pošleš, tam půjdou, ale no, co s nima tam? No právě, pak jak je budu vozit na výstavy zpátky, takže až jich bude víc, jo. Tak. No ne, oni se těžko prodávají. Obrazy, pak dělám akce s bodypaintingem. Bodypainting? Píšu do časopisu. Aha. No. Tak psát to o tom něco vím, to je legrační. Právě, no, to teprve trénuju, no. No, tak to žádný peníze. Jenže v Praze, víš, jak já píšu. Ale posílat obrazy za to není nic. Hele, posílat obrazy za to není nic, bodypainting, tak to je málo a psát do časopisu to je zadarmo. No ne, tak to, co jsi jmenovala, to na živobytí moc není. Jak to víš, když to neděláš? No, protože jsem to všechno dělal už. Jo, no právě říkám, že jsme na tom stejně. Co máme tak hrozně, nikdo nechce politovat poslední dobou. Ne, no ale tak partnera žádného nemáš, jo, protože to čekáš na ty sponzory. Tak to může být docela těžký, to živobytí, partner. Ne? A tančení už si nechala? Ne, teď se k němu vrátím, ne, já jsem prvně chtěla jenom taneční skupinu. Pak se ukázalo, že ještě jsem tam někdo třeba vystudoval nějakou konzervu, takže umí aj zpívat. A tak jako to zatím nechám, to už zní hodně vyhroceně, takže zatím taneční skupina,
No a solo si dám kdykoliv, v tom jsem profi, no. Bonus, no. To je tvůj pejsek? A vidíš, jak jsi zábavný. To je tvůj pejsek? Jo, aspoň vidíš, jak jsi zábavný. Je to tvůj pejsek? Jo, jo, Fenka. Chuda. Regina Holásková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek, a uvolněte se, prosím. Dámy a pánové, asi jste sledovali stejně jako já s určitou nudou, protože to je každoroční taková slavnost, jak ty poslanci rozdělují ty peníze do těch svých obvodů a okrsků. A protože oni, když tam tyhle prachy neseženou, tak už je tam nikdo nikdy nezvolí. Teda aspoň jim to určitě v obci nebo ve vesnici nebo v městečku říkají. Franto nebude fotbalový hřiště, tak už nic. Ale tak já jsem se na to tak jenom zběžně podíval, a to je pozoruhodný v jednom, že oni, než tyhle ty peníze vůbec můžou rozdělovat, což je samozřejmě nehoráznost, tak oni musí získat a získají tak, že chvíli předtím dělají, že jako teda budou šetřit v tom rozpočtu. Takže oni snížejí třeba položky rozpočtu, tak, aby vznikly takzvané rezervy, nebo aby se tolik neutrácelo, a srazili třeba pohřebný letos. Jsou to vyhozený prachy, že jo. A to pohřebný a tyhle ty věci srazejí, tím vytvoří rezervu a tu pak takhle pěkně rozeberou na ty svoje trafiky. A v těch trafikách je zase další unikátní věc, co mě úplně přivedlo k úžasu, že jedna z dotací je na nový informační systém, buď pražský nebo český, golfový federace. Já myslím, že golf dotovaný státem máme jenom my. Pojďme se podívat, co nám přines tento týden. Jo, ještě bych vám rád ukázal tuhle českou vidličku, to je výborná věc. Jednak se to dá používat jako standard, ale když se udělá takhle, tak můžete jíst velmi komfortně ze sousedova talíře. Čili doporučuju pořád sebou ideální věc. Tak, a teď si podíváme na zprávy. Prosím vás, tak v Austrálii zázračně obživla na kost zmrzlá rosnička. To je zpráva, co? A co mě ještě na tom zaujalo, že se prý úplně zotavila a začala zase dýchat, napsali australské noviny. To musel být nervák s rosničkou. Čína zakázala striptýz na pohřbech. Tady vidíte, jak je totalita někdy hnusná. Ale nebudu. Šimpanz se odnaučil kouřit, ale začal pít. Z blátna do louže. A ještě ke všemu šimpanz. Tak, to by bylo všechno. Moc hezký. Tak, a nyní dovolte, dámy a pánové, abych přítal našeho prvního hosta, kterým je pan Pavel Ploc. Ploc, velká postava českého létání na lyžích a skoků na lyžích. Jak bych to měl říct právě, skoků a létání, ne? Nebo za vás to tak bylo? Skákalo se a pak se začalo lítat? Někdo skákal, někdo lítal. No, bylo období. Taky bylo období, kdy psali v novinách, že mezi tím, co ostatní létali, naši jenom skákali. Taky to tak bylo. No, tam byste nepatřil, byste přece. A taky někdy. No ne, ale ono tam bylo období, že se nejdřív skákal a pak teprve se jako začalo lítat, ne? Nebo jak to bylo? No, tak mamutí můstky už jsou dlouho, ale oni se postupně zvětšují, jo.
No ale ty mamutí, tam se začalo jako lítat, že už to není skok, ale že se jako opravdu letí. Dřív říkali lety na lyžích, skákali třeba za dražky 160 metrů a říkalo se tomu lety, že jo, dneska skáčou 240 už a si to je rekord je 239. A jsou to lety taky. A těch 160 tomu už říkají skoky dneska. 160 se staly skoky. A oni se to takhle bude prodlužovat, hele, tak ona nebude kde skákat za chvíli. No, tak... Teda lítat, že jo? Nebo obloha bude plná lyžařů, to bude divný. Je tam rezerva. Co je, oni jsou asi lety na lyžích, člověče. A nebo co je, bude zima, lyžaři se stavují lyžních krajů. Ale měli bychom říct, tak vy jste byl stříbrný a bronzový na olympiádě, že jo? V kterým to bylo roce? 84 Sarajevo. Bronzovej a pak? 88 Calgary stříbrný. Calgary stříbrný. A ono jde o co? Odrazit se jako na poslední chvíli, nebo? No, když ten odraz chcete udělat co nejrychleji, a dá do něj co nejvíc síly a dynamiky, spojený, ještě spojený všechno s tou technikou, tak to musíte udělat na co nejkratší dráze, takže tak ty 3 metry před tou hranou toho odrazivého stolu. Já kdybych se tam dostal někdy, rozumíte, tak abych nebyl jako úplně... Já vám půjdu mámnou, jestli si chcete skočit. No já nevím, jestli se budu mít čas rozlížet, ale abych věděl ten základ, co s tím. A ono za vás se skákalo jinak, že jo, než se skáče klasicky. Dneska? Za vás klasicky. A dneska oni mají takhle do Včka, nebo no, mě to říká? Připadalo jako nepřirozený, abych chlap dostahoval nohy, tak no, jsem... No, divný, že tak jsem jako... Už jsem tak on se tak jako provětrává vlastně, že jo. Ale na druhou stranu mě to taky zase přišlo divný, já jsem si myslel, že když má ty liže u sebe, že to má nějakou plošku, než to, když to dá takhle, takže mu tam fučí no, všude, tak, no tak, no, že to je logický, tak oni vlastně teď, to je takový princip rogalá, si bych řekl. Jo, ono je jo, vlastně... Větší plocha, větší nosná plocha, oni víc plachty. Jo, a oni mají taky kombinézy dobrý, že jo. My jsme taky měli, ale oni mají dneska úplně jiný. Tak... No, ale vy už jste to měl dobrý. Já vám teď ukážu, co bylo třeba za dob pana Rašky, když jste šel no, na Mustek, jo. To byli největší si... frajeři ve šponovkách bez helmy. No, to si tady podíváme. To jsem si na něj hrál, tak podívejte. Skákal. To je doba, co? My jsme taky chodili pěšky, ale... No nechápete to, že on musel nahoru jít? To já bych vyšel nahoru a to bych považoval za ten sportovní výkon. No ne, teď se podívejte, kam ty schody vedou, ale... A to i 15krát denně, že jo? Ježiš, tak tohle není sport pro mě. Podívejte, kam to vede. A to ještě malej Mustek, tohle. No ne, tak to vyšel jednou za den a druhý den skočil, ne? Nebo jak to... No tenkrát my jsme třeba, jsme chodili pěšky, tak jsme... Vyšli 3krát dopoledne, 2krát odpoledne. No ne, ale tak to jako vyšel několikrát za den tohle. No my jsme taky chodili pěšky, vám to říkám. Tuhle štreku? No na Mustek jsme chodili pěšky. No. Až pak ke konci mý kariéry už začaly být lanovky a ty keramické stopy, ale jinak jako... Takže vyšel, on to byl takhle... dobrý trénink, to jste vlastně trénoval, ani jste nevěděl, že trénuje. No to stačilo chodit nahoru a skákat. To se do deníku nezapisovalo tohleto, ale vlastně jste trénoval. No dobře, ale tak jak dlouho se to šlo nahoru tohle? Třeba. Tak záleží na jaký Mustek, že když to byl menší. No viděl jste tenhle ten? No tak tady tak těch 15 minut, když se moc neloudal, že jo. Některý skokaní pod věžiště kouřejí, takže to trvá díl, pak se jo, tak, že to tribuně, pak jde, jo. Aha, a teďko možná čtvrt hodiny tohle. Čtvrt hodiny, tam se musí vydejchat trošku, že jo, protože zakyselený no, pak nohy, je za minutu dole, ani ne. Jak dlouho se letí, to dřív, že jo. Tak na tom mamutu. To ani... může být někdy pocit, skákal jsem vůbec? Že ani neví, jestli byl nahoře, ne? No tak to se taky stane, když upadnete, tak ty to třeba vůbec nepamatuje ten skok, jo. Ale pády byste měl taky velkolepý, že jo? No, měl jsem, no. Co ale si pamatuju? To bylo v 85. Všichni, my tady máme nějaký pády, abychom se podívali, jo. Který z nich je váš. Možná oba. No, to je on, no. To je on, že jo? Se lítalo ještě 12 metrů vysoko. Podívejte, tady a pozor, a teď to začne, že jo? Já jsem měl štěstí, že jsem měl padat. Tohle riziko s sebou nesou skoky. Sport s velkým S. To vám proběhne životopis v hlavě během vteřiny. Každý a my si tady máme ještě jeden, já nevím, jestli to je jiný pád. Ale tohle je teda samo o sobě. No nejhorší bylo, jsem si vyrazil dech. Že jo. Tady. No. Já si to dělám legraci teďka. A počkejte, co je tohle, znáte tohle? To je na tom samém Musku Harakově, to je film Mikkonen. To je Mikkonen. A ten byl na to, že každý jiný sport má... Po tomhle strašném pádě byl večer už na diskotéce. Ona možná nevěděl, že tam je na té diskotéce. To měl zadarmo tu opici, pojďte, pojďte si. Já vím, já tam přímo stál jako klučík ještě. Vypad mi párek z pusy, když jsem to viděl. Když udělá spokal velkou chybu, tak může skončit taky. No to je ještě strašnější. A tenkrát na ty lety chodilo, jestli jste si všim 80 tisíc diváků, protože je to přitahovalo, že? Tohle. No jasně. Tohle vždycky to, strašně táhne. Ve Formule 1, když se nevybourá nikdo, tak to taky tohle vždycky strašně táhne. A on potomhle tam byl večer na diskotéce. Měl trej zlomený zápěstí. Já jsem tam tenkrát nebyl, mě bylo 15. Aha. Je tam ještě naše. Ale to jste se hodně naučil pěkně, pak bylo vidět. No a ten váš pát, ale byl, vy jste si vyrazil dech a stalo se vám něco? No, jako ještě? Vezli mě sanitku a nechtěl, že jo. Nechtěl. Ne. Tenkrát 12 trojkou to drncalo, jak jsem měl naražený celý tělo.
bolelo. No, no tak 12.3 byla taková dodělávačka. Já jsem si večer dal. Ale já ještě potkávám. Aby se lidi netrápili. Já si vím, že to je... ještě dneska, ještě nějakého chudáka v tom bezdobí. Jsou romantici mezi náma pořád, no. Co s tím chtějí se projet, nebo tak. Ale teďko je zajímavý, že vy jste taky vstoupil do politiky, že jste vlastně zvolený poslanec za sociální demokraty a s váma byla ta slavná aféra povolební s tím úplatkem. Zrovna jsem koukal, že teďko čerstvě obžalovali toho pána, nebo co, co vám nabízel prachy, asi 5 milionů, nebo kolik, že jo? No jo, pět. Ne. 5 milionů. A co to je? To je docela dobrý peníze, ne? Zkoušeli to, no. No ale tak co jste dělal, že jste to jako nevzal, nebo co? Já nevím, no. Já si myslím, že pitomec je ten, kdo to nabízí, a ještě větší by byl ten, co to veme, že? No dobře, ale 5 milionů a... No tak... Slušný volební období, ne? Já jsem nechtěl být ten přeběhlík a ještě ke všemu první, že jo? No ne, tak oni se tvářili, že jste možná zešílel taky trošku, že jo, jsem koukal, no, tak to jsem, to mě trošku mrzelo, ale já, když máte čistý svědomí, tak těch názorů na to bylo hodně, že jo? No, to se koukal. Kolem toho namluvilo nesmyslů a všelijakých bludů a napsalo, protože něco řeknete, ano. Novináři a pak to je úplně jinak, kdo jde v těch novinách. To mě já jsem třeba poskytoval rozhovor, já jsem řekl, z toho sportu komunikovat s novináři, tady jsou trošku jiný v té politice, ty novináři, to jsem hnedka poznal. Jo. Malinko, no. No a pak jsem se dočetl novinách, že to napsali trošku jinak, že jo. A hlavní, co mě udivovalo, že po sepsání protokolu za půl hodiny už mě volali novináři a přitom to bylo přísně tajný. Já jsem se zařekl, že o tom nikde mluvit nebudu. To mě zaujalo taky, že já jsem obědval v restauraci, mě spadla ta vidlička, ten číšník myslel, neměl jsem tu co. Tuhle českou jsem neměl. Ještě bohu. No ne, ale to mě zaujalo, vy jste byl. A já začal choktat, když mě volali. A už to věděli, že jo. U výslechu za půl hodinky si obědvám v restauraci a to on sedí telefon, asi v místnosti vedle. Telefon, já myslím, manželka nebo něco, jo, a prostě koukám neznámý číslo, jak to zvednu, že jo, a už to na mě chrli. No to tak je, nevěřil, já myslím, že ty novináři sedí v místnosti vedle. Já jsem, a on to se píše, takhle mu to dá rovno. Ale víte co, než abych to zatlul, jsem byl z toho tak vykulený, že, no. Že mu říkám, a jak to víte? No, tím jste to přiznal. Tím jsem... No a tak to bylo špatně, myslíte? Ne, když to věděli, tak... No špatně to bylo proto, protože to zmařilo to vyšetřování vlastně. No tak to už vám řekla policie, co na tom bylo. Ale to, ono se to nedá nikdy přikládat jako chyba novináře, po jeho povinností je zjišťovat, co profici, to jde. To... Ale chyba policajta, protože ten policajt no. To nemá co ztratit. Nebo... Ne, není to případ jenom můj, že jo? No to já vím, že ne, my už se dostáváme pomalu do přímého přenosu. No, mě to tak někoho vyslýchá to... a za minutu už se dozvídáme, co řek a pak a tak dále a tak dále. Je to teda samozřejmě pro mnoho případů katastrofa, protože se nedá nic vyšetřit, že jo? No ale vy teda na tom trváte, jsem koukal, on bude soud, že jo, protože... Tak já si na tom trvám, mně se to stalo, já už jsem měl mandát tenkrát a... Aha. Jako, nevím, já bych se zachoval znovu stejně, já přeci si tohle nemůžu nechat. No tak on za váma už teďko nikdo nepůjde, ale... Ale když jste nevíte, jestli si mě nahrál, nebo co, že jo, nakonec pak bylo vidět, z jakých kruhů vytrvané, takže... Ale vy jste neperspektivní, pokud jde o ty prachy, se ukázalo, a z jakých kruhů vytrvané? No to si mohli lidi přečíst novina. To jsem četl taky, no, že to bylo nějaký... To jsem se dozvěděl až později, tak... Jo, a on to byl váš jsi spolužák? Takže jsem byl rád, že ta ochranka asi byla na místě a to... No my jsme se znali Sučňáku. Sučňáku, no. On tenkrát dělal kulturistiku, jo. Ale já jsem tam moc nechodil. Já jsem byl většině na soustředění nebo za školou, takže trošku jako... Byl mi... Já jsem mě připomněl při tom telefonu, já jsem vůbec nevěděl, o koho jde. Navíc jsem ho nepoznal, protože na tom Sučňáku měl dlouhý vlasy kudrnatý a teď byl holohlavý. Měl kratší jako ještě. Ještě, jo. Ještě, no. Manželka, když mu odevřela, jak se lekla. No, ale on vám nabízel peníze za to, že přestoupíte k zeleným, ne? Nebo co? Zeleným, no. Ale no. Tak já zase nejsem tak naivní. Pan Bursík mi sice říkal, že jsem jejich stranu poškodil, ale jsem se mu omluvil, jsem říkal, jak jsem nakoupil, jak jsem prodával. Já si myslím, že to... Možná se zelenýma nemá, oni nemůžou za nic, že jo? To taky pravda. To tak. No ne, ale teďko teda se čeká na soud a toho. No a co vám říkali takový ty kolegové? Poslanci. No tak, někdo chválili si to, někdo si to dělal legraci, někdo říkal, no ty se umí zviditelně hnedka vstupovat. Jo, ono se tam já říkám, no to jste měl opravdu zapotřebí se zviditelně. Na... To zase může říct jenom, nevím kdo, že na napadne to... tohleto. Na co tomu říkáte teď, když jste z toho sportu a co jste dělal mezi tím? Mezi tím já jsem dělal trenéra, to bylo v období Nagána, když byly olympijské hry v Nagánu. No já jsem ten nároďák trénoval 96 až 98. No, pak kluci trošku začali špekulovat, že by se mělo jinak trénovat a méně trénovat hlavně, tak jsem... A tak když manželka předjela jednoho reprezentanta na běžkách a přitom manželka nikdy nesportovala, tak jsem jak předjela? Tak jsem říkal, tuhle pudinkovou generaci nemůžu trénovat. Prostě. Jak předjela nebo co? No předjela na běžkách. Jako nějakého vrcholového sportovce. Nějakého tohle vrcholového sportovce. No.
Jako on jela na nákup a on byl v tréninku. No, on jel, ne, my jsme jeli pohřebené, Krkonoší, no. On jel a když vlez na ten kopec, tak říkal, mě bolejí tak ruce. Tak to je moje generace. No ale on je, nevím, asi on je mladší jak já, 15 let, tak jo. Tak to vás nebavilo trénovat. No a pak, když jste se dostal, že půjdete do politiky? V těch 90. letech se na ten sport zapomínalo, a naopak se říkalo, že sport není komerčně, že by si na sebe měl vydělávat sám. To mě trošku mrzelo. Kromě golfu ovšem. To je sport pro chudý. Jak si mají děti vydělávat sami, jo? Jako a všichni rodiče nemají. Těch talentů nám chodí spousta, třeba jsou z chudých rodin. Prostě ty děti třeba nesportují, že rodiče mu nemůžou koupit tu výbavu, že jo, no, jakýmkoliv sportu. Takže jsem si říkal, ten systém, co jsme měli, co nám záviděl tenkrát i Západ, sportovní gymnázia, sportovní střediska, mládeže, tak se to, se to začalo rušit, tak pak se to za sociální demokracie začalo malinko vylepšovat, začaly se dodávat peníze a bude to trvat asi dlouho. A no a co říkáte dneska, když už tam jste ve sněmovně po té politice a trénování, tak jaký to je tam? Překvapilo mě docela, jako to prostředí tam je příjemný. Myslel jsem, že tam bude nějaký nervák a já tam jsem víc v pohodě, než na tom můstku třeba při tréninku. Ono je tam taková pohoda, že nikdo nechce ven. Tam mrznete. Tady si, my si vemem přestávku, nebo jo, to je pravda, strana, je půl hodinky pauza, že jo. Jo, pauzička, že rádi. Takže akorát jediný, co teda, že mi sportujete. Tam jsem málo, no. Nejezdím tam vejtahem nikde teda, abych aspoň trošku nějaký pohyb měla. A to se odnaučíte časem. A začal jsem pít hodně kafe a tu cigaretku, tak to bych no to dostanete dala. Pak takový poslanecký výraz, no, celkově. Někdy mám takovej, no. Ale... takový kompletní poslanecký výraz. Ale jinak, co mě překvapilo, tak ty lidi, já jsem z toho měl hrůzu, myslím, že to byl takový bobři tam nějaký mrzutý. No proč by byli mrzutý, ale... To je trošku divadlo pro lidi, jo. Tam si nadávají za tím mikrofonem, komunista, ODS, si nadávají a pak je potkáte v bufetu, že jo. Co tam pijete? No, nejradši jako. No, tak jak kdo? No, já nevím, myslím, kolu, ne, a kolu minerálku, ne, vy nepijete alkohol, ne? No. Já už jsem z toho jako... A což rádil kolu, já už dobrý, jsem si to odbil právě si. No, je to tam to, taková čtvrtá cenová skupina. Cenová. Ale jako žrádní kvalita. Fernet, co vím, když tam platil kolega, jak stojí 13 korun. 13 korun. To je o něco méně, než u mě v restauraci. Teda. No. Vy máte restauraci? No, s manželkou. S manželkou. To jste řídí, já to neumím. No, tak vy to umíte porovnat. Já když jel dělat číšníka jednou, to měl, jak to dopadlo, že jo. Jo, co jste provedl? No to právě to jsem tenkrát ještě si dal rád ten trošku toho vína a takhle. Jo. Manželku boleli záda, nebylo moc lidí, tak já jsem se jí nabídl, že ji vystřídám, no a porušil jsem nějaký pravidla, že jo. První pravidlo bylo, že jsem vypil pár těch stříčků a pak jsem ztratil portmonku, že. Ale vy si tady se mnou hrajete na sportovce furt a pak je vidět. A najednou manželka stříčky, hele, něco prkeníčky tušila, tak se doběhla s těma zádama, chudá holka, a teď mě viděla, první si říkala, ty jsi ožralý. Já říkám, ne, nejsem, jsem měl. Co, ale já jsem plný reálku, to, co jste mi říkal. Dej mi tu šrajtofli a my svocať. To už jsem nestíhal, už tam bylo asi 15 lidí a už jsem v tom byl zmatený. Jo, byste nevěděl, který jste obsloužil, no, a který to, máte. No, ještě navíc tam byl nějaký kamarád, ten furt na mě mluvil, takže už to bylo úplně. No ne, ale tak vy to můžete výborně posoudit, tu vaši hospůdku s touhle hospůdkou tam. No tam jich je víc. Kde? Padláče? No, s ním u mě víc. No, já jsem ještě v něm všech nebyl. Tam, jo, tam jsou dokonce takový, že byl jsem tam třikrát a vždycky zabloudím. To jsou tak zašitý, tak tam už. Čili vy zatím jenom lítáte po hospodách? No, já bych to řekl. A objevujete, kde všude jsou? A který jste zatím objevil? No, jak já jsem říkal, teď nepiju, takže... Ne, ale víte, stačí stručně popsat, všechno to jako hospoda? No, oni mají různý názvy, třeba jo, dolní. Dolní, horní, aha, prostřední. No, a tam to jde spektrem, tam jak se spektrem? Politika netáhá, si myslím. No to věřím. No. Ona to je jako závodka, dělník má taky ve fabrice levnější oběd, jo. No když má práci ve fabrice. On by neměl pít, že jo. No, on má ale jiný, by taky správně on má jiný výkon a jiný dohled nad sebou, no, ale. To tady by se pracoval ve fabrice, aby půlka lehla popele. A vyčerpá. Ale ona to je dřina, jako celý den hlasovat, dávat pozor, být ve střehu. Byste celý den ve střehu? No, kolikrát, jo? Jakože sedíte ne. A jste celý ve střehu, jo. Bude hlasování, jo. Aby z toho neprošvih, jako to poznáte, mají ruce nahoře, nebo mačkaj, ne? Tak kolikrát už jsem běžel, když to otrouběj. A teď vy můžete říct tomu Jardovi vedle i to mačkej, dopoledne tohle a odpoledne tohle. Ne. To se prej nesmí. No nesmí, kdo to zjistí. To vás někdo uvidí. Co uvidí, no budu to tam mastit, nebo to za mě někdo bude mačkat, ne? Necháte mu tu kartu. Já jsem se, jakým se jsme se mohli domluvit v té řadě a no, že, za tu řadu by že by tam jeden mačkal a po hodince bychom se střídali. A nebo tam vzít nějaký kluky puberťáky, ať to mačkají za vás a vy jste mohli dělat v té vinárně politiku někde. No, Pavel Ploc!
Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou pan Martin Klásek a Hurvínek. Dobrý večer, já teda abyste si nemyslel, že jste jediný, kdo má Gloubku. Já mám taky kluka. Ale on je dneska takový nemluvný, on je utáhne jako kůň, ale pane Klásku, co je? Jsou to... Honziku. No, on se tam rozespal a... No. Tak, Dade. Ale já jsem se chtěl zeptat, pane Klásku, od kdy vy vlastně, vy mluvíte i vodíte Hurvínka? Tak, jak si to vyžaduje ta daná situace. No, mě to všechno hrozně těžké ho vodit i mluvit, nebo bylo tak, to tak vždycky? Bylo to tak v podstatě vždycky. Josef Skupa vlastně s tím začal, ten si vodil z Pejbla teda. Ten si vodil z Pejbla? Paní Skupová vodila Hurvínka. A mluvil? A Skupa mluvil oba, samozřejmě oba. Ano. My tomu říkáme rozdělená interpretace, jo? Když jeden vodí, druhý mluví. A toho Spejbla si vodil vlastně v interpretaci jaksi přímé, že jo, samozřejmě, když... No a po panu Skupovi to byl pan Kirchner? To byl pan Kirchner, ten je vlastně mluvil od roku 51. Od roku 51 a vodil? Taky si vodil z Pejbla. Dokonce tady vidíte Hurvínka, který je vlastně největší z těch našich Hurvínků. No, ale pěkně velký, no, to je maca. To je macek, no. Tak ten je právě pro to Forbínový vedení, jak jste teď před chvilkou viděli. A to ano. Vlastně začal pan Kirchner, který vytáhl z Pejbla s Hurvínkem na Forbínu. Aha. A vlastně tam začal s těmi klasickými promluvami, s těmi dialogy v hrách pro dospělé. Jo, jo, jo. Honzík je nemluvnej zatím. Honzík, možná i spinka, ne? On spí jak dudek, no. A víte, proč má takový nosík? To netuším. Aby měli děti, co dumlat. No, ale tady navíc Hurvínek má ještě tu zvláštnost, že on má i pohyblivý oči, že? No, má i pohyblivý oči. Čili ono je o to těch nití víc. Víc, no. Takže to musí být strašná honička i na ty ruce. Tak tenhle Hurvínek má zrovna, ten má 13 nití. Tenhle má 13. Čili vy si řeknete, podej mi 13 niťáka. Toto ne, ale to je tak standardní, bych řekl. To je standardní. Ale ještě máme jedno, který počkejte, má 15. Kolik já mám. Jo, ten jich má 15. Kolik já mám? No, vy jich máte 8 nebo tak nějak. Počkejte, no já mám 1, 2, 3, 6, 8, 9, no to je dobrý. Já mám 9. To je dobrý, na to, že se nehejbe. Nazdar Jendo, no. Tak on už se trošku probral. Vy? No. Ještě ne. Ale jde vám to docela, jo? Jo, vy se mnou mluvíte jako z blbe. A... ale... Tenhle má 13 nití a pak jsou nějaký, který mají míň nití. Může mít i míň, že jo, protože on má spoustu pomocných nití. A co Spejbl, který se vodí? Tak Hurvínek je asi těžší, ne? No, tak na tu pohyblovou škálu je Hurvínek složitější. Spejbl nekroutí očima, ne? Spejbl nekroutí očima, no. Ale to se pohybuje ramenama třeba, což zase Hurvínek nedělá, on dělá takový ty... Jo, to je pravda, Spejbl dělá tohle. Takže ten má nití míň a vlastně, když hrajeme na té Forbíně zrovna nějaký dialog, tak ten Hurvínek dělá tu akci, ten Spejbl víceméně stojí, otáčí se po něm a tak. A to je i výhoda pro to, když se to hraje v té spojené interpretaci, že to člověk v tom vodění nemá tak náročný. A hrajete i pro dospělý? No, hrajeme pro dospělý, no. Hrajeme. A to jsou jako trošku i zprostěrničky. Ne, tak to skutečně ne. No tak oni jsou tam vůbec takový teorie v rámci Hurvínka, Spejbla a Máničky, koho on je dítě vlastně, s kým ho Spejbl má, že jo? No, s kým ho Spejbl má, to je vlastně velký tajemství. Čili on je nemanželský, že jo? V podstatě by se dalo říct, no. To taky tomu Spejblovi bylo 6 let, že jo, když se mu narodil. No, Spejblovi. Spejblovi. No, když se Hurvínek narodil, tak to je, to je celý divný. No. A ono i to jméno má takový teorie, to Hurvínek, že to mohlo být jak jinak. No, taky jinak, no. Víte jak? Stačí jako malinká záměnička. No, místo HK, hele. Ano, a už je to. No, a takovýhle, čili ono to jeho, ten jeho jako rodokmen, žádná sláva není teda. No, ale Mánička?
Manička to už je taky taková starší holčička. Taky starší holčička. No, a to mluví kdo? To Helenka Štáchová. Paní Štáchová pořád. Helenka Štáchová. No, oni měli teďko procesy, ale že jo, Hudvínek i Spejbl. No, teď byly ty soudy, koho vlastně jsou? Ty soudy stále probíhají, takže ještě to nemáme úplně vyřešené. Ještě to není vyřešené. Stalo to, že se mu zakroutil špatně očima. Tak. Jste mu nezatlačil oko? Ne, nezatlačil. To my nemáme na tomhle vůbec. Takže s těma soudama je to trošku taková nepříjemná záležitost a pořád to ještě, to je roztomilý, no. Ale vy se k tomu chováte hezky. Já k němu mám spíš takový mateřský vztah, než jako... Že ho máte u toho ňadra. Než jako loutkáři. Já ho kojím mi krákem. No. Ale, tak jak to vypadá, no tak ty soudy ty proběhly, ale oni jsou furt nějaký odvolání. Ještě mají nějaký dovolání, no. Tak jo, no a zůstane to pro ty děti, ten Spejbl a Hudvínek? No pokud to zůstane v našich rukách, tak doufám, že jo. Doufáte, že jo. No a vy taky učíte někoho mluvit jako Hudvínka? No, nebo... Zatím ne tedy, ale máme několik, se nám hlásí několik mladých chlapců, několik adeptů. A co když máte třeba kašel, rýmu nebo něco? Tak buď se nehraje. Tak se nehraje. Ale... Je Hudvajs nemocnej, se řekne, to je dobrý. Ne. Není to ne. Tak dramatický. My všechna představení, která hrajeme, i nahráváme. Aha. To určitý replíze. Pokud to jde, pokud je to iluzivní představení, kdy to je možný, tak prostě můžeme pustit playback. Aha. A v podstatě nikdo to nepozná, protože nahráváme takovou 30. 40. reprízu. Aha. A v tom dětském repertoáru to celkem není tak, ty reakce nejsou tak rozličný, ty děti víceméně reagují na stejných místech. On je vlastně, Hudvínek je velká hvězda ve svém oboru, vlastně mezinárodní hvězda, se dá to by se dalo říct. A dokonce je i jako hvězda na obloze, víte to? On je i na obloze, tam jsou dvě hvězdy, Spejbl a Hudvínek, že jo? Ano. No, to ten nemá nic, to nemá nic. Honzíku, nebo něco ti vyběháme. Ale to třeba Ferda Mravenec, ten prý skončil v Německu. No, to je právě to nebezpečí, že kdyby se stalo to, že bychom, jak si ten proces, že by nedopadl, tak by se mohlo stát i tohle, že? A jak se může stát, že Ferda Mravenec je v Německu? Protože dědicové asi prodali tu ochranou známku. Ale co s ním Němci právě... s Ferdou budou dělat? Jako bude mluvit německy, jo? No ale on vlastně Hudvínek taky mluví německy, no, takže by akorát přestal mluvit česky, ano, že jo? Ano. No, tak on je to vlastně docela nervák. Tam, kde vlastně je to nervák, je to velký nervák, nemáme z toho radost, protože si neumíme představit, že by nám třeba ředitel sociálního ústavu začal mluvit do naší práce. Oni se s váma soudějí, že jo? Ředitel, no, ten sociální ústav s tím, že oni zdědili ty práva. Práva po Josefu Skupovi. Práva po Josefu Skupovi. A ten spor byl, jestli Josef Skupa měl právo. Právo na obě figurky. Na obě figurky. A ono tomu tak není. On nebyl jejich autorem. Nebyl jejich autorem. Já se v tom... Což jsme museli, my ten mýtus vlastně, který byl, tak to, že si lidé mysleli, že Josef Skupa je vlastně vymyslel a přivedl na svět, tak bohužel se to muselo rozvrátit, protože máme písemnosti, originály od Skupy, kde se i k tomu přiznává, kde děkuje Gustavu Noskovi za to, že mu přinesl Hudvínka, to bylo pro něj překvapení. To byl dárek vlastně. To byl dárek. Se Spejblem to bylo tak, že pan Skupa nakreslil na jakýsi náčrtek na kus papíru, dal to Karlu Noskovi, což byl strýc Gustava Noska. Ten mu za rok vlastně přinesl tu loutku, ale vlastně jinou, tvrdí se, že jinou, než byla ta původní, protože říkal Skupa, takhle ona nemůže vypadat, budou se toho děti bát. Jo? Aha. Takže mu přinesl v podstatě jako trošku jinou podobu a ta jména, na to vydal vlastně diplom Karlu Kovalu Šlajsovi, což byl plzeňský novinář, že mu děkuje, že mu uděluje čestné uznání za to, že pro něho vymysleli jména Spejbla a Hudvínka. No a teď, když jste tady, tak to by byla škoda. Zkuste, že by Hudvínek řekl něco Honzíkovi, třeba, že by ho rozmluvil malinko. Dobře, no. Nebo něco. Schválně. Honzíku, proč jsi takový smutnej? Jsi asi špatně navázaný, viď? Ne, já jsem dobře navázaný, ty. No, ale vypadáš, že nejsi odvázaný, hochu. To ty nemůžeš vědět, ty chytráku. Myslíš, ono totiž moc záleží na tom, kdo tě vede, víš, hochu. Jo. Jsi nějaký neumětel nebo profi, který tomu rozumí, víš? Jo, takhle, aha. Já myslím, že končí, Žurvajs, víš o to? Tvoje časy, chlapče. Uvidíme. Skončili, to si píš. Budeš ještě vzpomínat, jo, dokud nebyl Honzik, to jsem tady mohl machrovat. Nazdár. Neprskej na mě příště. Martin Klásek a Hudvínek. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se.
z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jen prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Golej a šoloupen, veselme se, člověk jest mi koupen, radujme se. Z života čisté, z rodu královského, nám narodil se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Regína Holásková. Regína Holásková, pokud se nepamatujete, tak je to Regína z Vyvolených vlastně, že jo? Vy jste přišla z Brna. Úplně celá po Mikulášsku a po Santa Klausovsku. A nebo jste Děda Mráz? No, tak spíš Jánošík, no, teďka Jánošík. No, tak Regíno, byste byla velká postava Vyvolených, no. Že jo, taková provokativní, některý lidi jste dráždila, některým jste byla sympatická. No a co děláte dneska? Pardon, vy tady máte pejska, že jo? Jo, to je Ginger, představuju. Já jsem ho teď objevil. No a co děláte dneska? No, tak prvně všichni doporučovali, ať maluju, promiňte. Tak jsem malovala, pak jsem vystavovala. Ano. Pak, abych měla soukromí, tak jsem se přestěhovala, takže teď mám za sebou akci Kulový blesk. A... Jako abyste měla soukromí jako pokoj od lidí, nebo co? No tak jako, prostě abych měla lepší výhled na ohňostroje, na vodu, prostě, aha. Tak když už zůstávám v Česku, tak už mě to bylo malý. Už se mi tam ti milenci nevlezli, tak jsem jim pořídila větší. Aha. A... už se vám tam milenci nevlezli, jste říkala? No. Chce to být postýlek. Chce to víc postýlek. Člověk, žijete pořád takový bile vlastně. No, tak je to takovým spíš... kolektivním. Já tomu říkám srub, protože to je celý dřevěný. No, myslím, ale... takový kolektivní pojetí života si pěstujete. Určitě, pořád. Akorát ten výhled není jenom nahoru, no. Jenom nahoru. A čili to vám vlastně zůstalo, že jste si tam trošku zvykla na takový život v kolektivu? Tak to každopádně, akorát jo. Teďka budu mít pěkně bazén pod balkonem, abych ráno jenom uák, všichni pracujou, skočila tam a začala hezký den, no. Jo. A na ten bazén jak jste říkala? Jo, teďka mají plně krutou vanu s bublinkama, ne, nafukovací. Máte krutou vanu? Vyhřívací, no to teprve koupím, ale... To koupíte. Aha, no a na to si vyděláte na vanu těma obrázkama? A tak jsem musela prodat všechny svoje restituce a tak dále. Restituce, no. Aha. Co jste prodávala? Naštěstí jenom jeden byt, tak je to dobrý. Restituce tak už promrhali. Tak to se toho moc nerestituovala. Cože? Až jsi byl 2 roky starý ten byt, tak se toho moc nerestituovala. Ne, já jsem nahoru 5 let, jsem ho vlastnila. O to, 5 let jste vlastně. Od té doby to naštěstí jde nahoru, než dorovnáme EU. Že jo. No ale vy jste přece dřív tančila, to už neděláte? No právě teď se k tomu vracím, ne? Už teď tak trénuju, jak se zas chodí v těch podpacích a tak, takže... A vy jste kdysi tančila taky Brně? No, kdysi dávno, no. No, vy jste vlastně nikde netančila než Brně, ne? Ne, tak bylo tam, no tak balet byl v Brně a pak už po světě to bylo Slovinsko, Mexiko, Norsko, Japonsko, Itálie, Německo, no, stačí, Slovensko. A celý svět. A právě jsme byli jakože v Mexiku v největším městě, v Japonsku v nejdražším městě, tak říkám, tak teď budeme dělat v tom nejkrásnějším, ne? Co s těma penězma? Co?
No já jsem se narodila pozdě, už byli rozebraný, takže teďka ke mně každý musí dát, ne? Ne, to je sranda mé kamošky, to nic, tak s penězma. Ne, ale myslím to živobytí. Jako na dítě? Tak. Ne na dítě, na sebe. Tak na mě teďka budou vydělávat už jiní, ne? A kdo? Tak jako... To se najde někdo? Tak třeba, nevím, no jasně. A kdo? Tak investoři a tak dále, že jo? Co investoři? Co neví, co s penězma, tak přijdou, hej, potřebujeme trošku. A jakože by investovali do tebe? No. Co ti nestalo, co? Proč bych takhle vyjazoval prachy? Na nic, já se omluvám. No investor investuje, že jo? To zapomněla víc. Co si nekoupím Santa Clausa, tak chodím, jsem zadarmo. Myslíš, že přijde? Jsem zadarmo? Jo, pro celebrity jenom. Jo, ty jsi pro celebrity zadarmo? To si asi moc nevyděláš, ale. Ono jich naštěstí moc není, ne? Ono jich naštěstí moc není. No. No dobře, co to živobytí? Tak to jsme nevyřešili. Jo, takhle, no tak ježíš, má taky toho spousta, tak obrazí, že jo? Obrazy, no, tak... no počkej, za kolik podáš obraz? Za kolik podáš obraz? No tak zatím maximálně bylo za 30, ale to mi nevadí, ale jinak jako samozřejmě baví a můžu jít klidně do Francie, do Itálie, do Mexika, to, na Miami. Kam chtěj, to... Fakt, kam takže... je poštěš, tam půjdou, ale no. Co s nima tam? No právě, pak jak je budu vozit na výstavy zpátky, takže až jich bude víc, jo. Tak. No ne, oni se těžko prodávají. Obrazy, pak dělám akce s bodypaintingem. Bodypainting? Píšu do časopisu. Aha, no. Tak psát to o tom něco vím, to je legrační. Právě, no, to teprve trénuju, no. No, tak to žádný peníze. Jenže v Praze, víš, jak já hele, posílat obrazy za to není nic. Hele, posílat obrazy za to není nic, bodypainting, tak to je málo a psát do časopisu to je zadarmo. No ne, tak to, co jsi vyjmenovala, to na živobytí moc není. Jak to víš, když to neděláš? No, protože jsem to všechno dělal už. Jo, no právě říkám, my jsme na tom stejně. To máme tak hrozně, nikdo nechce politovat poslední dobou. Ne, no ale tak partnera žádného nemáš, jo, protože to čekáš na ty sponzory. Tak to může být docela těžký, to živobytí, partner. Ne? A tančení už si nechala? Ne, teď se k němu vrátím, ne, já jsem prvně chtěla jenom taneční skupinu. Pak se ukázalo, že ještě jsem tam někdo třeba vystudoval nějakou konzervu, takže umí i zpívat. A tak jako to zatím nechám, to už zní hodně vyhroceně, takže zatím taneční skupina, no a solo si dám kdykoliv, v tom jsem profi, no. Bonus, no. To je tvůj pejsek? A víš, jak jsi zábavný. To je tvůj pejsek? Jo, aspoň víš, jak jsi zábavný. Je to tvůj pejsek? Jo, jo, Fenka. Chuda. Regina Holásková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.